Možná by si leckdo řekl, že tarot pana Rohlíčka je, jak to říct, ve vícero místech, než ve skutečnosti je. Pro mě je natáčení těchto videí teď takovou oslavou tarotu pana Rohlíčka. Prodalo se ho dohromady 7 kusů a 2 kusy v tohohle z toho mini tarotu. Přičemž je to zajímavé, ale přestože se toho většího tarotu prodalo 7 kusů, tak si vysloužil červený kamínek prodeje na The Game Crafter, protože tak se stalo něco nevídaného, protože se zařadil mezi 3% těch karetních her, kterých se prodá takhle víc kusů v tisku on demand. Takže já bych chtěl poděkovat všem, kteří si ho pořídili, protože vlastně jeden člověk si ho pořídil z Česka. Jinak jeden tarot pana Rohlíčka je ve Francii, v Muli, jeden je v Seattlu, jeden je v Blansku, tady v Česku, jeden je v Chardu, v Somersetu, ve Velké Británii, jo, a ještě jeden je v Ústí nad Labem, jeden je v Campbell v USA a jeden je v Tokiu. Tak paráda. Tak jsem si říkal, tak jako svou malou oslavu dnes budu vykládat tarotem pana Rohlíčka. 7 prodaných kusů je vlastně pro mě i takovým jako pozbuzením v tom smyslu, tak každý rok se prodá jeden balíček, tak to je milý. No ne. Tak. A teď už se pustím do věštění pro vás všechny. A srdečně zdravím, tady je Ráč a vítám vás u siderického kompasu na měsíc srpen 2021. A já tady sedím a ladím se na to, co bych chtěl vlastně všechno říct, protože se toho poměrně dost stalo během toho jednoho měsíce. Možná ani není tak důležité, co se stalo, spíš v jakém bodě jsem nyní. Pro mě je teď důležité zůstat naladěný na svou jakoby vnitřní pravdu, na svou vnitřní vděčnost a na jako absolutní důvěru v to, že se nebesa postarají o mě, o mé blízké, stejně tak, jako se dokáží postarat určitě o vás. Taky jsem si říkal, proč vlastně bych měl připravit siderický kompas. A protože nebudu zastírat první důvod, proč točím siderický kompas, je protože chci. A každý měsíc se ptám, proč vlastně chci ten daný měsíc siderický kompas připravit. Pro mě je to tentokrát o tom, že jsem měsíc věnoval psaní knihy Endralon, možná už o ní někteří z vás zaslechli. Kniha je víceméně dopsaná, čekají mě nějaké, řekněme, korektury, doplňování a tak. A doufám, že v září už bude na trhu, na Amazonu. No a já si tady tak sedím a přemýšlím si, vzhledem k tomu, že moje štědrá patronka si vyžádala svůj dar zpátky, což je v pořádku, jak postupovat dál. A vlastně mi nechodí, že bych měl něco měnit v tom, jak jsem započal svoji cestu. A přijde mi, že knihu můžu dodělat, že je to jako v mých rukou, v mém vloženém úsilí a přijde mi, že stejně tak to mám i s malováním, že pokud chci malovat, budu malovat. A přál bych si moc, a to je vlastně důvod, proč o tom hovořím, abych měl chuť dál vykládat karty, protože, jak to říct,
protože chci mít rád to vykládání karet. Všimnul jsem si nějakých komentářů, které nebyly některak negativní, ale přesto mě překvapily. Někdo se mě dotazoval, nebo někdo sděloval, že by uvítal láskoviny a takový. A já říkám, ale já tvořím videa do členské sekce teď. Jo, že kdo chce věžby ode mě, tak může vstoupit do členské sekce. A neříkám, že to budou zrovna láskoviny, co tam jsou, protože jsou některé série videí uzavřené a některé pokračují dál. Láskoviny neplánuju dál tvořit. Takže mě to jenom překvapilo z toho důvodu, že mě lidi chválí někdy jako z důvodu, když ho pochválím, tak tím něco získám. A nemyslím si, že by to bylo tak doslova do písmene účelový u každýho, ale cítil jsem tam něco takového, tak jsem chtěl jenom říct, že skutečně to mám teď úplně jinak, než jsem to měl dřív. Teď to mám skutečně tak, že já musím vědět, proč ty videa jdu točit. Jo? Mě to musí bavit. Já potřebuji vědět, že to má nějaký smysl, proč to dělám. A přijde mi, že je to tak v pořádku. Ale asi už bude málo platný jako pochlebovat. Jo, že mě to nenamotivuje k tomu, abych něco udělal jako jinak. No, co ještě? Co ještě? No, u toho Endralonu zvažuju, jestli udělat jako předprodej v uvozovkách, protože mám jako dárečkování jako na webu, jo. Ale nevím, jak to vlastně prakticky udělat, jo, že rád bych udělal předprodej Endralonu, ale je to hloupý dělat, když tak málo jakoby vím o ceně té knihy, jo. Protože tam hodně závisí na tom, kolik kusů si objednáte kovy dohromady, když to takhle řeknu. Podle toho pak tvoří částku poštovní. Podle toho pak jako já tu cenu rozdělím a teď si říkám, jako, to si mám vyvěštit, jako kolik knih prodám. Takže to je jediné, co mi tam drží zpátky. A nechce se mi dávat cenu jako zbytečně úplně vysokou, protože i tak kniha nebude jako levná. Že bude vycházet něco kolem 2000, 2200 možná. 2,5, kdo ví. Takže tak. No. Jinak samozřejmě karty vykládám, videovýklady dělám, tak stačí navštívit můj web. To je dobrá informace. Mnoho z vás už ví, že pracuju skrz dárečkování, ale všiml jsem si, že jsou lidé, kteří s tím jako různě kalkulují, jakože mě něco oznámí a čekají, že já nejdřív udělám. Ne. Pokud někdo ode mě něco chce, sice funguje dárečkování, ale pošlete v dáreček první vy, jako jinak to dělat nebudu. Jo? Na to už mám dost zkušeností. A taky jsem si všimnul v sekci zasvěcení, že jako já nemám problém pracovat za málo peněz, jako nemám. Ale všiml jsem si, že jsou lidé, kteří kalkulují jakoby s tím, že srazí jakoby hodnotu zasvěcení. Jo? Jakože devalvují cenu tím, že já nevím, si řeknou, no tak prostě za 500. Jo. Což samozřejmě z úhlu pohledu člověka, který nemá jakoby velký příjmy, já to chápu, taky vždycky se jakoby případ od případu ladím, jo. Nikdo mě nenutí nic dělat proti mý vlastní vůli, stejně jako nikdo nenutí dělat proti vaší vlastní vůli vás něco. Takže já si jakoby ty věci procituju, ale všim jsem si toho a mrzí mě to. Jo. Tak si říkám, popovídám tady trošku o tom. Stejně jako to je potom i s těma výkladama, jo, že jako já rád pracuju a když mi někdo řekne posílám ti dáreček 100 korun, tak já s tím problém nemám, jako opravdu ne, ale taky cítím, jestli to je skutečně jakoby s
jak to říct, jako z podstaty té skutečnosti toho člověka, anebo jestli to je, že toho jenom zneužije. Jo. Ten důvod, proč jsem vlastně hovořil o tom, že si patronka vyžádala svůj dar zpátky, že to je v pořádku, já to tak cítím. Dokonce se mi procitovala vděčnost za to, že mi poskytla jako dar na časově omezenou dobu. A já jsem jí vrátil vlastně jakoby plnou částku. I dokonce jsem jí vrátil to, o co jsem přišel skrz PayPal, protože PayPal si strhává docela dost jakoby velkou část těch peněz, co posíláte. A já si říkám, že vlastně jakoby není od věci procítit si vděčnost za jakoby protipol. Jako když se raduju, že mi penízky přijdou, raduju se, i když penízky odchází. Mě to umožnilo vlastně jakoby jít naplno do třeba tvorby té knihy. Umožnilo mi to nakoupit si barvy, plátna, a i když tím, že patronka si to rozmyslela, a což má zákonný právo, tak i když jsem pak vlastně jakoby nakoupil ty věci ze svých peněz, tak toho nelituji, protože si říkám, je k tomu nějaký důvod. Jo, možná, kdyby mě patronka dočasně nepodpořila těmi penězi, možná bych se nerozhodl napsat knihu, možná bych se nerozhodl koupit plátna, barvy a malovat dál, protože jsem to neviděl jako tak úplně důležité. Dokonce jsem si koupil magické oleje. A hovořím o tom proto, že vlastně jsem na úřadu práce teď. Jo? A podporu dostávám takovouhle. Jo? Pak mám takhle trošičku z YouTube a tím to končí. A proto i hovořím o tom, že mě, jak to říct, můžu říct, rozčiluje, když někdo zneužívá moje laskavosti, nebo když někdo zneužívá toho, že teď pracuju skrz jakoby formu toho dárečkování. A chtěl jsem vás vlastně požádat o jednu věc, pokud byste někdy chtěli podpořit mě jako spisovatele, mě jako kartáře, mě jako youtubera nebo mě jako malíře, to už je jedno. Já jsem to teď připsal i na web, procitte si, jestli jsou to peníze, o který můžete jako přijít. Já jsem to tam mýval dříve to bylo i v obchodních podmínkách, teď už nepodnikám, tak to je vlastně na vašem jakoby nacítění. Ale já chci jenom říct, že i když ze zákona, když se někdo ozve, tak ty peníze vrátit musím, tak mně přijde jako zase fér, když už někdo ty penízky jednou věnuje, že je prostě věnuje. Jo? Protože mě to vede do určitých rozhodnutí, které potom dělám. Není to tak, že bych teda kalkuloval. Já dokonce cítím, že mě to jakoby vnitřně nerozházelo, jo, tohle, co se teď stalo. Ve smyslu, že jsem necítil žádný vztek, naopak jsem cítil tu vděčnost. Jsem říkal, tyjo, jsem se dostal do jako hezkýho nadhledu, což jsem ani vlastně nečekal po tom šíleném roce, který mám za sebou. No a i v vlastně kartu vzletu, jo, na týden od 1. srpna, tuším, že to je od 1. srpna, podívám se. Jo. No, od 2. Na týden od 2. srpna jsem vlastně i o tom hovořil v kartovzletu, ten je v členské sekci, že jako je vlastně jednoduchý projevovat ano životu ve smyslu, když se daří, když je člověk veselý, když za sebou nic nemá, ale že vlastně ano životu je taky vlastně poděkovat za to, co je mi odepřeno nebo co je mi odejmuto. Takže pro mě je jakoby velkou realizací a uvědoměním, tyjo, to je super, že jsem schopný cítit vděčnost za to druhé taky. A že to jde a že mi to dává vlastně možnost vystoupit z koloběhu takového toho urážení se, když to tak řeknu, kdy se dělají lidi věci na schvál. Dokonce jsem vlastně si pak na to vytáhl i kartu
která je o vděčnosti. Vypráví to o měšce, Zenový měšce, který celá vesnice buddhistů zavřela dveře před nosem, a ona se pak v noci zimou a hladem probudila pod rozkvetlou třešní a viděla, jak se třešeň usmívá na zamlžený měsíc na nebi. A ona se obrátila k vesnici, poklonila se a poděkovala za to, že jí ty dveře zavřely, protože by neprožila tak krásný okamžik. Tak něco takového teď prožívám a je mi v tom dobře. Neříkám, Míška měla taky hlad. Míška taky neměla kde bydlet. Možná, že mě to čeká v dohledné době. Ale cítil jsem jako důležitý s vámi sdílet i tohle, protože když s vámi sdílím i to jásaví, když se něco povede, nebo teď jsem sdílel vlastně ve svých dopisech, který rozesílám, registrace u mě na webu, tak když rozesílám e-maily, tak jsem se tam taky jako radoval z toho, že mi ty penízky přišly. Tak s váma chci sdílet i tuhle vděčnost za tuhle chvíli a možná to třeba někoho k něčemu inspiruje. No jinak tradičně mi s knihou pomáhá Bansuri Chandragiri, což je moje dlouholetá kamarádka, byla taky dříve mou klientkou. Pomáhá mi s korekturami, za což bych jí chtěl velmi poděkovat. Jsem moc vděčný za naši spolupráci. No a doufejme, že brzy bude k dostání ten Endral, moc se na něj těším. No. Tak. No, tak to je asi z mojí strany všechno. Já se teď pustím do vykládání. Ještě jsem jako nepřemýšlel nad tím, z čeho budu vykládat. A teď si říkám, jestli nemám vytáhnout nějakou společnou kartu. Co? Ne? Jo? nevím, chodí mi proč. Nevím, proč mi chodí truchlení. Tak, vytáhnu kartu z balíčku, jako aby, za co projevit vděčnost třeba? Za jakou ztrátu nebo za jaký uvědomění? Za jaký stav psychický nebo, jo, být i vděčný za to, že jsem vnitřně rozbitý, mi chodí, jako že jsem třeba v nějakém procesu. Být vděčný i za to. Vždyť je to krása proplouvat svými hlubinami. Být vděčný za praktické věci. No jo. No protože pod tou kartou mi chodí, no to člověk lehko sklouzne k takovému tomu posuzování svého každodenního života, jakože to je hrůza. Zase musím uvařit. Zase musím uklidit. Tyjo, ale procítit si vděčnost za to, že mám tu možnost si uklidit. Jednak protože jsem třeba zdravý, že se můžu ohnout. A nebo když už mě bolí záda, noha a já nevím co, tak třeba i vděčnost za to, že mám ještě vodu a kýbl. A hlavně co? Stírat. Praktické věci. Možná i vděčnost za to, že můžu jít do krámu nakoupit nějaký maličkosti, papírový ubrousky třeba, toaletní papír, praktické věci. Jo, že sice šla celá rodina spát, ale já ještě prostě tady uklízím v kuchyni, domývám nádobí a stírám povrchy a připravuju věci na zítra. Projevit vděčnost za to, než tam prostě ježišmarja, nestíhám. No protože si dokážu představit, že jsem z 90% hotovej, že toho mám tolik ještě udělat před tím, než půjdu vůbec spát. Praktické věci. Možná výklady ozřejmí něco ještě v tom smyslu. Uvidíme. Necháme se překvapit, co říkáte. Já se ještě tady ladím na tu kartu. No něco mi chodí, no tak taky si můžu jít lehnout. Když už toho je na mě dost, no tak jo, praktické věci, ale můžu se ještě odpočinout. Tak to uklidím jindy, no. Mě tam ještě chodí.
Že je to taková energie vděčnosti i odpoutanosti. Odpoutanosti. Nezávislosti na výsledku. Nezávislost na výsledku. Tak jo. Já myslím, že to takhle ustačilo, to moje blábolení tady. A jdu vykládat. Tak si to užijte. Teď máme. Máme tady Kozoroha, tady zrozence od 19. ledna do 12. února. Já vás srdečně zdravím, Valar Morghulis. A jdu se podívat, co tu pro vás je v kartách. Tady zřejmě nějaké truchlení, protože tady máme dvě pohřební karty pod sebou. Jednak tady máme kartu, kde pan Rohlíček s paní Rohlíčkovou vlastně přicházejí k hrobu předků. Ale je to taky karta, kdy odchází od pícky pro mrtvé, kde se spalují jako dary pro mrtvé. Takže je tady vidět nějaké loučení se s někým, kdo odešel, mohla to být nějaká žena v rozpuku, nějaká žena velmi, řekněme, tvořivá, otevřená, radostná, s organizačními schopnostmi. Mohla to být třeba i milenka, nebo velmi dobrá rodinná kamarádka, nebo kolegyně, spolupracovnice. To všechno mám spojené s tou královnou holí. Je vidět, že v tom ale hrála roli taky nějaká karma. Když se podíváme, tak tady jako kdyby potom chyběla energie na všechno a není se čemu divit. Končí nám výklad kartou svět, tedy určité věci spějí ke svému závěru. Jo, že vlastně teď není to o tom, Kozorozi, abyste prostě sršeli energii. Možná, že i toto mělo vaši energii jako odvíst, jo, pryč, jako všechno to staré, co vám už nenáleží. Pravdou je, že vaše situace není úplně optimální, jo, že ty podmínky, tady máme sníh, tady máme déšť, nejsou optimální vzhledem k tomu, co všechno máte jako před sebou. Ale karty jednoznačně upozorňují na to, že byste si měli odpočinout, že byste neměli zbytečně se snažit dotáhnout nějakou cestu do konce, když, řekněme, na to nemáte energii. No tak prostě zastavte. Zastavte v autě, když jste na dlouhé cestě a vyspěte se v autě 2 hodiny, 3, než budete pokračovat v jízdě. No stálo by vám za to si do pangejtu a nechat za sebou třeba děti. Jo, jako chodíme, že vlastně jako i zvýšená opatrnost na sebe. Hodně mi tady chodí, že je tu jakási žena, která poměrně dost očekává. Ona to neví. Ona to neví, ale vy nejste tu od toho, abyste naplnili nebo naplňovali její očekávání. To její očekávání mi přijde, že je tiché. Jako kdyby vás pozorovala z nějaké vzdálenosti a čekala na vás otevřenou náručí. Je to jako byste
měli nutkání do té její náruče jako vystřelit, i když je vlastně strašně daleko, možná, že je někde v zahraničí. A taky jsou tady chybějící peníze a nejasné zprávy kolem toho. Ještě mi tady chodí varianta, že někdo nemusí mít všechny informace o člověku, který žije v zahraničí a může mít strach, že zemřel. Takže tam může být snaha jako jet za tou osobou, i když nemám dost peněz, i když nejsem na tu cestu vlastně vybavený, i když jsem unavený. Možná, že bych tady mohl být pomocníkem skutečně tento vhled, jako praktické věci, tak teda to zařiď všechno prakticky, než odjedeš, aby bylo pořešeno to doma, to za prvý, aby někdo pohlídal děti, a rozpočítej si finance, řekni si, tolik mám na cestu a vyraž potom, jo, a zkontroluj si, jestli ti svítí světla, blinkry, blablabla, nebo jestli máš dostatek peněz na cestu tam i zpátky, nevím, praktické věci, a budeš mít potvrzení o očkování, jo, a teda, a teda. Možná, že tady je nějaký hlas, jako skoro až ze záhrobí, který tě někam láká, táhne a ty nevíš vůbec proč. No, asi máte něco zaspat. Jo, že vlastně pro vás ten srpen není úplně měsícem jako bezbřehé aktivity, radost, ne nálady, ale spíš takového jako ohlédnutí zpátky, co vlastně všechno odešlo a co mi vlastně zůstalo. Řekl bych, že tady může být trošku i vyčerpání, co se týká práce online. Jo, a zejména toho, kdo má nějaký e-shop. Jo, kdo spravuje e-shop. Práce online může být cokoliv, ale e-shop je dost charakteristický. A tady mi přijde, že jsou jakoby vyčerpaný vnitřní zdroje na to, aby to dobře fungovalo. Když si na to dovytáhnu jednu kartu, je tu odpoutání. Je to jako kdybyste neměli lpět na tom, kolik vám ten e-shop vydělá. No, tak takhle. To tady vidím. A jdu dál. Tak se mějte pěkně a budu se těšit. Doufejme. Doufejme, že v září. Pa, pa. Tak, milí zrozenci, od 13. února do 8. března, vodnáři, já vás vítám u vašeho čtení. A podíváme se, co tady v kartách pro vás je. Je tady něco utajeného, utajená informace, něco utajeného na webu. Jako kdyby to tam bylo schované, nějaké utajené vědění, utajené poznání. A vy na jednu stranu jste jako v pokušení to poznat a rozhodnout se pro to a na jednu stranu se od toho jako vzdalujete a hledáte důvody, jako proč do toho nevstoupit nebo do toho nejít. Přičemž se to trošičku ukazuje na něco, jako že to je praktický de facto, jo? Že vlastně by vám to pomohlo, že to je nějaký know-how. Rozzářilo by to nějakým způsobem vaše bytí,
ale taky byste se dostali do něčeho velmi jako očistného pro sebe. A vy se tím chcete vlastně chránit. Na druhou stranu vás to láká, takže vlastně je to jako kdyby se chcete chránit, ale zároveň na druhou stranu se nechcete chránit. A asi tam rozhodne někdo jiný. Jo, někdo jiný, že se do toho pustí. A vy si řeknete, tak ruci, tak když už i tenhle ten se do toho pustil, tak já se do toho teda pustím taky. Je tam pořád takový zvažování, nejsem si jistý, jestli do toho vůbec mám jít. Asi proto, že v tom jsou nějaký peníze. A asi ty peníze nebudou úplně malý, jo? Že si řeknete, tyjo, tak nevím, jestli se mi to vyplatí si tohle pořídit, tohle utajené vědění, nebo možná nějakou knížku, protože tady stojí velekněžka na otevřený knize, jo? Že... Ale je to jakoby spojený jako s online, že nákup online, není to, že půjdete do nějakého knihkupectví a... Jo, ale pak jsem si třeba říkal, no může to být i klidně nějaký seminář, jo, nebo něco takového. Velekněžka tomu dává takový mystický nádech, tak to asi nebude vyloženě jako jenom... nějaký čistý know-how, i když ta královna holí tomu dává praktický ráz, jo? Jakože si dokážu představit, že pro někoho je duchovní jako začít dělat síry, no, tak abych mohl mít dělat síry, tak si k tomu potřebuji koupit knížku, vybavení, a jo, a něco v tom duchu, jakože něco vás tu láká. Jo, ale zase na druhou stranu to není něco, co dělá každý, jo, protože přece jenom každý do toho nepůjde. Jako do těch sejrů, myslím. Protože tady ten kamarád by pak nehrál, jako nedokážu si představit, že jenom protože vy uvažujete o sírech, tak váš kamarád se toho chytne a půjde do toho a vy se pak rozhodnete, že teda taky jako, jo. Že to je něco víc univerzálnějšího, mi přijde. Ale není to asi úplně košer, protože... není to košer proto, že asi zvažujete každou korunu. Jo, že to tady je vidět, že asi jsou tady i jiný výdaje, jo, jiný rozhodování. A vy si říkáte, mám tady z toho ukrojit. Jo. No, tady pomocník praktický věci. Je to praktický pro vás? Pomůže vám to v něčem prakticky? Tak pak bych jako nečekal a šel do toho. Jo, nebo nečekal, šel do toho, asi bych to zvážil. Jako víc proto ano, než proto ne. Kdyby to bylo jako jenom pro zábavu, no tak prosím. Ale pokud vám to má nějak pomoct, no tak tak. No a já se budu těšit v září. Pa, pa. Zdravím ryby. Zrozený od 9. března do 17. dubna. A vítám vás u vašeho čtení. Uvidíme, co karty budou chtít vyjevit pro vás, jo. A... Uvidíme. No, chodí mi tady u vás já nic, já muzikant. Jakože tady neochota přijmout v srpnu odpovědnost za něco, co se docela dost hustě jako zvrtlo. Ale přitom je v těch kartách očividný, že jako k tomu někdo zaujmout stanovisko musí.
Jakože nejde od toho odvrátit zrak. A nejde dělat, jakože tahle záležitost se mě týká jenom, když mě baví, a ne když mě přestane bavit. A tahle záležitost se mě týká i ten moment, kdy onemocním nebo kdy nemám síly. Jako je tady vidět nějaký podvod, doslova mi chodí, který je způsobený tím, že k tomu nezaujímám postoj, jo? Že vlastně možná, že kdyby se to povedlo, tak se k tomu budu hrdě hlásit a tady najednou se to začíná nějak srát, tak rychle pryč od toho a všichni od toho utíkají, tak já taky od toho utíkám. Ale jako je zajímavý, že ta věc nebo ta záležitost jako vyžaduje dost jako tvrdě spravedlnost. A nejlíp z toho vyjde ten, který jakoby přijme tu odpovědnost. Já nemyslím, že vzejde z toho jako vítěz. To tady v kartách teda vůbec jako není. Jo? Ale myslím si, že osud se o něj potom nejlíp postará ve výsledku. Že vlastně tady je jako vidět určitá cesta, jo? Kde se potkávám s nějakými svými stíny. Jasný. Jistě jde mě o to vydělat a jistě hraje v tom roli štěstí. A mně chodí, že ty karty jsou jako šikovný pro toho, zejména kdo se jako lanaří lidi nějakým způsobem. Jo, do nějaký soutěže nebo do nějakého zaměstnání nebo do něčeho, já nevím, jako pyramida třeba mi chodí, jo, že, nebo stát se součástí něčeho a pak se to najednou všechno zvrtne a teď jako ty lidi z toho nebudou nadšený, že tam není to, co se slibovalo na začátku, jo, že vlastně ty karty vyzývají i k opatrnosti, co se týká spodní karta, no, iluze, jako co se týká slova a příslibů, jo. Nicméně i kdyby ty slova byly míněny jakoby vážně na začátku, tak to neznamená, že když se něco zvrtne, že se zvolí ta úniková cesta jako nejsnadnější. Nevím, protože by tady možná byla i dohra jako u soudu třeba. Jo, že vlastně to k tomu tak jako spěje tady. Takže by tady chtělo skutečně jakoby vytáhnout tu hlavu z písku a začít ty věci řešit, co se na mě hrnou. Jo. A je teď jedno, jestli to je dopis od pojišťovny, zapomenutá platba zpřed 5 let, nebo jestli to je, že jsem skutečně někoho nalákal do nějaký soutěže, nebo jestli jsem někoho zlanařil do nějaký firmy. Jo, že vlastně je úplně jedno, o co se jedná, ale je třeba rozbít ty iluze tím, že se k tomu postavím čelem. No a taky mi chodí, že by tohle mohla být typická ukázka toho, když proto ty okovy uprostřed, že jste třeba někomu slíbili, že s ním do něčeho půjdete a jakmile se objevily první problémy, tak hned máte tendenci skákat jako přes palubu, jo. Namísto toho, abyste prostě si řekli, no tak tady prostě tomu budu čelit s tím druhým člověkem, dobře, teď mě to nebaví, ale prostě se zakousnu a zvládneme to. Jo, necítím se úplně optimálně, ale prostě dám do toho zbytek svých jako sil. K tomu ty karty vyzývají. No a já se budu těšit v září. Pa, pa. No, tak přišel čas na skopce. Tak uvidíme, co vám tady vzejde z těch karet.
Chtěl jsem říct na začátku hned jako malý děti, jako malý děti. Přetahování se o to, co je moje, co není moje. A je tady jako něco, někdo jakoby vezme tomu druhému, jako teď si s tím budu hrát já, ale je to jako ve světě dospělých, jo. Přičemž je hodně zajímavý, že se to vlastně točí celý kolem spravedlnosti, jakože co je nebo co není spravedlivý. Je tady rozhodně počátek nějaký nový kariéry. Počátek novýho jako počátek novýho podniku, nebo že vlastně tady přichází nabídka, já si ještě něco porovnám, nějaký věci a šup, a už zatím běžím. Nevím, je tady varování trošičku před podvody. Ale ty podvody nejsou jako zřejmý, jo? To jsou podvody typu, no tak který podvod je zřejmý, jako. A to je něco, co se rozkryje za hodně dlouho, jo. Až vlastně, když je pozdě a když s tím člověk dělat nic nemůže. Možná se tady ty podvody zmiňují i proto, že to může být pro někoho důvod, proč odchází, jo, od někud. Jo, teď jsem zjistil, že prostě tady v té firmě, kde pracuji, se podvádí. Tak tady teda nebudu. Rozloučím se s těma, který prostě byli zkorumpovaný, a nechám si kontakt na ty, co se mi zdále v pohodě a nazdar. Jo, trochu mi to přijde, jak jsem říkal, to tahání, jakoby přetahování se o věci, jakože vám někdo asi nechce přiznat něco, co vám po právu náleží, jo, a vlastně jakoby využívá i vaše jako zdroje nějakým způsobem, ať už je to vaše energie, ať už je to vaše know-how, nebo je to vaše auto třeba, který pak se stává součástí nějakého podniku, jo, nebo podnikání. No tak tam sjeď přeci, nedělej herečku tady. Jo, ale přitom je tam vyloženě kalkul ze strany toho vedení, jakože to je jakoby podvodný, že to podvodný může být jako vyloženě vnitřně zkorumpovaný jenom, jo? Že to může poukazovat na šéfa, který nemá žádnou vnitřní jako etiku. No a tady máme vespod kartu soudu, jo? Že vlastně tady je možný, že se dostanete do nějakých problémů a že to bude mít ještě nějakou dohru. Konec konců, pozor, tady může dojít i k nějaké autonehodě, jo, dvě auta se ťuknou a z toho potom nějaký potíže, takže asi si nechat asi všechno podle jako správných postupů dělat, no. Já tomu teda prd rozumím, jo, jak to chodí, ale chodí mi to ve smyslu nic nezanedbat, jo, nemávnout nad tím rukou. Mohlo by se z toho potom vyklubat něco těžšího. Jo, že tadyhle máte zase ty praktické věci, tak prostě se teď zařídit prakticky. Jako není praktický zůstávat někde, kde to za to nestojí. Takže tady zřejmě skopci prostě uvažují o změně pracovního prostředí, kde to už teda fakt stojí za prd. No tak, ať se z toho dostanete, vyhrabete, budu vám držet pěsti. Mějte se pěkně. Pa, pa. Tak, blíženci. Ne, býci. No. Už bych přeskočil kupředu, aby se mi hnulo ta fronta výkladu, co mám dělat. Tak, býci. To je zrozenci od 14. května do 19. června. Co vás čeká? V tom srpnu. No, to jsem fakt zvědavej. No, nadržovat si nebudu, to by nemělo vůbec žádný smysl, že jo. Hmm.
No prosím vás. Říkám, nadržovat nebudu, takový pěkný karty na začátek, jo. No, dobře, není to úplně růžový, ale přece jenom jako láska dvou mužů doslova. Rytíř kalichů a císař, mladší a starší muž, tvoří dokonalý pár. Ale na druhou stranu může to být dobré spojení jako dvou mužských energií po pracovní stránce, biznesové stránce, jo. Je tu zkrátka něco dominantního, autoritativního, co do toho vašeho života vstupuje a co tomu dává jakýsi řád. No a pak je tady vidět, no tak to mi dává i logiku, jo, to je jako kdybych si vykládal sám sobě nedostatek financí, jo, nebo snaha vydělat a pořád nic, kde nic, tu nic. A přitom ještě de facto dělat, že jsou všichni vítaní, jo, že vlastně já vytvářím energii pohostinnosti, přestože vlastně se ničeho neúčastním a přestože se neúčastním, protože na to nemám. Jo? A taky je tady vyslání na cestu. Kratší cesta, delší cesta. Ale je to taky dojíždění do práce. Může to být dojíždění i do zahraničí nebo přes hranice, ale má to dost nejistý jako vývoj. Jo? Rozhodně se nedá říct, že byste z toho měli teda jako nějak úžasný pocit z toho všeho, jo? Že ta Luna to celý vlastně jako zakaluje. A všechno vypadá tak jako hrůzostrašně. Kriste pane, tak já musím tamhle dojíždět, nebo Kriste pane, tak to jsem teda nečekala, že budu muset nastoupit právě sem, jo, nebo Kriste pane, to jsem netušila, že se to ani neschopí, ta záležitost. Jo, že vlastně to, co je dobrý, je ta vrchní řádka, že jakoby ta schopnost řídit, určovat, schopnost navázat nějaký vztah, i když je to vztah stejnopohlavní. Dobře, je to obecný výklad, můžeme se ještě říct dvě ženy. Jo? Jedna starší, dominantnější, jedna mladší, citovější. Nicméně, ty jo, ještě mi chodí muž a dvě děti. Jak je to jako myšlený tady? No může to být muž se dvěma dětmi, kdo vás nějakým způsobem posune. To je zajímavé, že on tady vlastně jakoby vytváří takový kolík, jako kdyby nějaký kolík ve smyslu, když na něj uvážete kozu, tak ona vypase kruh, jo? Tak mně přijde, že ten muž s těma dvěma dětma vám dává možnost vypást nějaký kruh. Možná tenhle kruh, já nevím. Jo. Nechodí mi to tam ve smyslu no možná to má trošku něco do sebe, jakože i v tom biznesu, ale tady mi to teď chodí hodně zakreslený, jako vykreslený jako hodně sexuální. Takže ne, takže to spíš vypadá na vztah se starším mužem. Jo, pokud starší, tak o hodně starší, no ne, žádnej rok, dva, prosím vás. Jo. No tak prostě tak. No je to takový zvláštní. Na jednu stranu určitá naděje na ty vztahy, ale jinak nic moc, no. Prostě není každý měsíc posvícení a ani kartář, který kouká na svůj výklad, nemusí být šťastný z toho. A kdo ví? Kdo ví? Hele, nárameček mám, jako pan Rohlíček tady. Jo, ten má taky náramek. Možná pořídit si nějaký náramek. A možná si pořídit novou čepičku. Aspoň něco novýho, když už se teda nepodívám na nějakou dovolenou. A hold, hledat řešení na nějakých cestách. Praktický věci. Prostě ať je to praktický. Asi to nebudou cesty pro zábavu. Jo, nebudou. No. Zařiď se prakticky. No, tak si všechno budeš muset spočítat a rozmyslet. No a asi se s někým taky pohádáš, nebo vytáhneš něco na povrch. Jako nenecháš věci bejt jenom tak. Ale teď už se v tom jenom rejpu a kde nic, tu nic. Takovej výklad pro bíky. No, srovnejte se s tím, jak umíte. No a já se budu těšit, kdy v září uvidíme. Pa, pa.
Přišel čas na blížence. Tak čau, blíženci. No. Uvidíme, co tu vzejde v kartách pro vás. Co chytlo moji pozornost, jsou de facto tři brány. Který obklopují pravdu. Je to jako kdyby tři brány k orákulu. Jo, jakože když šel Atrej do jižního do jižní Ujulály, do Southern Oracle, tak taky prostupoval tři brány. Že je to tak? Bylo tam to zrcadlo, byly tam ty sfingy. Pak vlastně orákulum bylo taky vlastně ve formě brány, tak možná, že prostoupil jenom dvě a třetí byly ty sfingy. No nicméně vlastně v knížce byla Ujulála ještě úplně jinak. No nic, jde o to, jsou to nějaký tři brány k zasvěcení, jo, poustevník, vnitřní moudrost, vnitřní světlo, hodnota něčeho, tři brány, tři členové rodiny, nějaká oslava, cesta jakéhosi muže za třemi bránami, třemi dětmi, nebo dvěma dětmi a jednou ženou, anebo no je to jako kdyby možná i tři varianty, tři cesty mi chodí. Kterou branou projdu? Projdu tou branou, která věci zakončí, nebo projdu branou, která mě k někomu přiblíží, nebo projdu branou, kde uctím to, co bylo a vyrazím se svou vlastní cestou. Tady je jako kdyby rozchod. Jo, rozchod dvou milých. To je asi něco, k čemu to směřuje. Jo, že i když tady byl prstýnek, tak prostě rozchod. Jo? Je tady vzájemná vzdálenost, izolace. A asi tedy volím tu bránu zakončení. Tak došli jsme až sem a tady to končí. Tak já se teda odstěhuju. Jo, postarám se o vás finančně. Však na vás myslím, mám vás rád. Takže je to možná i jako rozchod, rozvod. Jo? I po nějaký delší době. No, třeba po 10 letech. V tomto smyslu to není moc pozitivní, ale na druhou stranu já to nebudu posuzovat. Třeba to někomu přinese úlevu, jo, když je to takhle pojmenovaný. No tak asi to tak mělo být. Ty tři brány mi připadají jako tři pohádkové brány. Jakože už se asi těma branama prošlo. Ta pravda je zřejmá, je jasná. Bolí, ano, bolí. Ale skrýtý už nejde, protože těma branama se prošlo. Prošlo se těma fázema toho vztahu, kde se to zachraňovalo, kde se snažilo. A nevím, proč tady ta žena mně přijde víc taková jako ublížená, odstrčená, jako kdyby věřila v to, že je oběť, jo? Že tam víc jako očerňuje toho muže. Nemusí to být jakože v nějškově, jakože ho očerňuje, ale někde uvnitř sebe si jede hustou linku, jakože nevím, no. Pokud se jedná o vyrovnání, tak k tomu vyrovnání dojde. Ještě mi chodí, že já jsem to stáhnul na vztah, ale první karta je rytíř holý, tak znamená, může se to taky týkat rozchodu pracovního. Jo, taky. Ten systém je stejný.
Tak takhle. No a já se budu těšit, nevím kdy, možná v září. Papa. Radci. Radci, zrozenci od 17. července do 6. srpna. Tak co vás čeká? Co vám karty od Rajneesha nabídnou? No, kdo si přišel, ten si přišel. Kdo si přišel, ten dostane. Tak. Žádný zbytečný velký očekávání. Třeba ke nic, že? To se taky může stát. No, tak se na to podíváme. Já jsem asi blbej, ale jo. Jsem musel něco přepočítat na kalkulačce, protože jak jsem v intuitivním proudu, tak mi hlava vůbec nefunguje. 3x3 je 9, že jo? No. A proč to počítám, že 3x3 je 9? Jo, protože 3, 3, 9. A protože mi chodí, že spojení 3 a 3 přinese mnohem víc, než se na první pohled jako zdá. A to bylo pro mě teď jako takový jako signifikantní, tak jako silný, jo. Nicméně, co tu máme dál? Máme tady třeba dvě věže pod sebou, reprezentující dvě města, dvě skupiny odlišných energií. To je možná to spojení. Jo? Možná, že my tam a my jinde. Nebo část rodiny tady a část rodiny tam. Ale ty možnosti se tím zvětšují. Zajímavý je, že se tady čeká na to, jestli přijde potvrzení o přijetí do práce a nezdá se, že by přišlo. A je tady taky zvažování, jak se toho, jak se zařídit, když to bude pokračovat tak, jak to teď jde. Takže praktické věci, prakticky se zařizovat. Jako nenechávat věci náhodě, nečekat, že se něco samo jako vyřeší, ne. Já si teda koukám těma očima do své reality, vidím, že tady se to teda jako moc nedaří, tak to tady jako zavřu a jdu. No, hold, prostě nejde nic jiného. A proto se mi chce říct, že výsledek je rozličný, jo? Že jedna jako skupinka vypadá veselejc, druhá radostnějc, jako kdyby se jedné části rodiny dařilo a druhý jako vůbec. A co je nejdůležitější, má se jenom odpočívat. Nemá se ani dohadovat. I když ty dohady tady jsou, a kde jsou dohady, jsou tam, kde se daří. Protože se zdá, že tam, kde se daří, chybí nadhled v tom právě posuzování života těch, kterým se nedaří. 3x3 je 9, mi ale pořád říká jednu důležitou informaci. Kdyby se ty veselí, ty, kterým se daří, podařilo jako jít do nadhledu, do duchovního nadhledu ve vztahu, kde se odhlédne od nějakého osobního prospěchu, kdy se nasadí síly pro sílu většího celku, no tak tohle by vlastně jakoby nemuselo ani jako proběhnout. Nemuselo. No ale prostě tady hraje roli nějaká starší osoba v té rodině. Může to být třeba dědeček nebo babička, kteří vnáší jako nesoulad do té rodiny, jo? Takovými nevinnými větami, typu jako no, stejně to podědí všichni jenom podle jména. Jo, ty už se jmenuješ jinak, ty to nikdy nepodědíš, nebo no, podívej se na ně, ty vědí jak na to, no, ale ty, jo? Nebo vy jste přece jenom lepší než oni. Jo, že vlastně tady je jako starší osoba, která furt a dokola lejpe a rozkližuje tyhle ty dvě části rodiny. Takže to je vlastně nikdy nekončící proces.
A zdálo by se, že to nemůže mít vliv, jako, ale to je tak dlouhodobý podrývačný vliv, je to jako ta spodní voda, co ty břehy mele, až týhle osobě dojde, že to celý skaňhala. A jak to dopadne? No, dopadne to tak, že se na ní všichni budou jako zlobit. Jo, že vlastně nebude mít s kým pohovořit. Nikdo k ní nebude mít blízko. No, asi se bude muset vypít trochu toho mlíka, co rozlila. No a já se budu těšit kdy? Asi v září. Do té doby se s tím nějak poperte. Papa. Tak, milí zrozenci, od 7. srpna do 15. září, milí lvi, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Uvidíme, co karty budou chtít povědět, jo? Já to nějak jako nehrotím. Chtějí povědět, povědí, nechtějí, nepovědí. Taky těch informací máme už mraky, že jo, hrnou se na nás ze všech směrů. Takže, asi tak. No. No. Já se na to ladím a nic moc opravdu, jako takhle, vidím tady, že jste tady jako centrem jako dění, jo? Což mi připadá logický u lva. I tady jste jako, že i pospáváte, jo? Ale zároveň jako dohlížíte na nějakého mladšího nebo nějaký mladý dítě. Jakoby partner nebo partnerka podle toho, kdo to poslouchá, jako je tak jako šoupnutý stranou, jo. Vzhlížíte se ve své moudrosti, klasika. A něco si tady povídáte, jako k tomu, co vidíte. Středobodem tady tentokrát je rodina jako taková, ne vy, jo, ale přece jenom vy jste ta hlavní postava, která to tak jako hodnotí. Je tady varování před šikanou, jako abyste někoho nešikanovali tím, že budete chtít furt říkat, jak to je, jako že pravda. To je přece pravda to, co říkám. A naopak se máte postavit za někoho slabšího, jo, jako kdyby jste teď měli šoupnout všechny ostatní jako před sebe a být jim jako ochráncem. To tady jako je hodně. Jakože teď má jít o jejich štěstí, o jejich radost, máte ustoupit ze svých jako požadavků, z toho, jak ty věci vidíte, cítíte, vnímáte, jako praktické, mi chodí říct, jo, že vlastně praktické z vašeho pohledu je něco jiného, než praktické z pohledu těch druhých. Jo. Nevím, možná vám křivdím nějak, jo. Mám ten pocit, že takhle jak vám mluvím, že vám křivdím. To není jako můj cíl, jo, jenom nevím, jak to jinak pomenovat prostě. Je tady cítit taký peprný jazyk, jakože pojmenováváte věci peprně, možná až zbytečně peprně, ale kdo ví. To si musíte procejtit. Možná, že se vám podaří odhalit nasloucháním, jo, nějakou šikanu. A pokud jste ve vedoucí pozici jako pracovní, no tak pozor, abyste jako nebyli obviněni z toho, že šikanujete třeba nesmyslně dlouhou pracovní dobu nebo nějakými požadavky, jo. I když na druhou stranu ne všichni lvi budou jako ve vedoucích pozicích, jo, tady mi chodí úplně i nějaké výkonné jako profese, jakože něco někam navést, jo, jak ten pan Rohlíček drží tu hůl ve vzduchu dvouma rukama, jo. Jako kdyby
naváděl nějaký stroj na správné místo. A teď za ním někdo stojí a tak kdy to bude. Jo, že vlastně jako záleží na tom, jestli jste v pozici síly anebo v pozici slabosti. Jo. Tak když budete v té pozici slabosti, tak vás zřejmě bude někdo šikanovat. Jo? A pak je to jako z protilehlý strany ten výklad. Na druhou stranu, když se na to jako ladím, třeba jako kdybyste byli zaměstnanci v nějaký automobilce třeba, tak mně přijde, že jsou tam jako jasně dané podmínky a vychází to z té desítky mincí. No, tak takhle. Žádný moudro tentokrát. Tak asi odpočívat, nabírat síly, někoho ochránit, když je to nutný, postavit se za slabšího. No a já se budu těšit, možná v září, uvidíme, jak to bude. Máme tady Pany, zrozené od 16. září do 3. listopadu. Vítejte u vašeho výkladu, kde se může něco objevit, ale kde se také nemusí objevit vůbec nic, protože třeba všechno už víte. A Pany jsou obvykle dost chytrý, takže jako... Je dost pravděpodobný, že všechno vědí. Tam, kde se rychle spěchá po zásnubách do manželství, tam, kde se nevyčká doba, která má třeba těch 12 měsíců, tam přijde velmi záhy rychle rozvod. A to i v případě, že se tam bude očekávat dítě. Je takové víceméně varovné jako poselství z těch karet, ale je to tak. Ani to počaté dítě by nezachránilo takové manželství. Takže je zbytečné se jakoby do něj hrnout, protože musím třeba. Jo. To bylo docela jasný poselství, no ne? Co víc tady chci jako vyčíst asi z toho, no. Je tady vidět prostě jako, že ústředním motivem karty je jakoby vzdálenost mezi mnou a partnerem, jo, že asi kvůli práci třeba partner někam dojíždí do práce, nebo já jsem furt doma na home officeu a on je někde v trapu a je tam vlastně taková izolace. I když vlastně by tam teoreticky mohla být spokojenost, jo, že oba pracujeme, oba máme příjem. Jo, mohlo by to vlastně být de facto jakoby o šťastným rodinném životě, jo, o prosperitě, ale z nějakého důvodu tady zasahuje do toho spravedlnost. Ta spravedlnost přináší změny a ty změny jako jdou do struktur radosti. No, možná pro někoho to může být jako radostný, že vlastně se dozvídá o početí, jo, nebo o nějakým novém životě obecně. Jenom ty karty vlastně poukazují na nějakou do sebe zahleděnost, který já moc jako nerozumím upřímně, jo, jakože je tu do sebe zahleděnost. Jinde bych to pomenoval jako, že láska sama k sobě a pocit jako pohodlí a cítím se fajn. A tady to je úplně vnímám v tom výkladu jako do sebe zahleděnost, která mi znemožňuje vidět rovinu dávání a přijímání. Jo, která mi znemožňuje vidět
jestli jsem v pozici, že můžu přijmout nebo darovat. Vlastně mi zamlžuje tak trošku jako vidění. Ta do sebe zahleděnost mě vlastně může i přivést k tomu, že uzavřu vztah nebo budu chtít vstoupit do nějakého vztahu, který ale nemá jako budoucnost. Koneckonců jsou tady i nějaké rychlé změny, rychlé zprávy. Ještě mi chodí do sebe zahleděnost, mě může vést k tomu, jako odjet si na dovolenou do zahraničí. Byť třeba nemám tolik peněz, kolik jsem si myslel, že mám. Protože mi potom budou chybět. Jo, Bůh rohlíčků tady přisypává finance, ale bude je přisypávat i potom. No a když se oprostím od svého mravokárního pohledu, tak de facto by se dalo říct, jo, někam pojedete, asi si to užijete, asi to potřebujete, asi tam budou nějaký problémy, asi jo, ale když vám to přinese radost, tak to udělejte. A přeberte si to, jak chcete. Hlavně, ať je to praktický. No a já se budu těšit. Třeba v září. Uvidím. Já vítám váhy tady zrozenci od 4. do 22. listopadu. Vítejte u vašeho čtení, kde se ukáže anebo neukáže, co chtějí sdělit. Tak. V závislosti na tom, co už víte, jestli ještě něco potřebujete vůbec vědět. Tak. No, trošku mi to připomíná bowling. Ale tady se hraje bowling s nějakýma penězma, jakože někdo má nějakou nabídku a tu hodí jako bowlingovou kouli a rozstřelí nějaký kuželky, které představují adepty. A teď se ukáže, jak ti adepti se o to porvou. Je tady skutečně velká řevnivost. A já si říkám, tak co vám zaručí, že budete právě ti, kteří to jablko získají. No, karty jako kdyby nevylučovaly tu možnost, že budete právě vy součástí toho. A jenom říkají, chce to citlivý vhled. A taky to chce mít odvahu jakoby vyrazit za něčím jiným. Protože je možné, že ti, kdo se tady servou, tak pak zjistí, že to třeba ani za to jako nestálo. Protože to, co vy zdánlivě můžete získat tady, tady získáte ve větším poklidu, ve větší harmonii, možná s větší trpělivostí, možná, že si na ten výstřel počkáte, jako, ale dočkáte se. Takže tady je docela i možné, pokud třeba šéf v práci vyvolává tíseň ve svých zaměstnancích tím, že jim předhazuje takovýhle nějaký projekty a ať se honí od nevidím do nevidím, tak možná je na čase změnit jako práci. Jakože to srdce asi potom touží. A jestli po něčem touží, tak je to pravda.
Protože tady skoro je to jako kdyby vás uháněli na nějaký drobky někdo. A proč? Proč bych měl být někde, kde si mě vlastně neváží? Kde si ze mě dělají cvičenýho pejska a zkouší, jestli bude skákat na jedné noze, protože mu dají o granuly víc. Nebo jestli mu tu granuly namažou máslem. Rozumíte mi? Jo, takže vraťme se ke kartě praktické věci. Možná se bude chtít zařídit praktičtěji. Třeba tady někdo čekal na promotion dlouho a zase nic. A zase tady budou sliby, jakože no tak si počkej ještě půl roku a pak přijde řada na tebe. Blá, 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 blá. Jo, že vlastně asi je čas jít za tím, co mě baví. Nebo jít za tím aspoň, co mě láká, když nebaví. No tak šup. A v září uvidíme. Papa. Zdravím zrozence od 23. listopadu do 4. prosince, tedy Štíry. A vítám vás u vašeho čtení. Tak, podíváme se na to, co vám karty budou chtít povědět. Nějaký sveřepej boj dvou žen. To už je tak dlouhý a vyčerpávající boj, že ani mě to nebaví se na to dívat, natož to žít. Natož to žít. Je nesměřitelný boj. Vyčerpávající a dlouhý. A jedna z těch žen snad sahá i k magii. Jakože to už přece není možný. Abych na ní nevyhrála, když na ní sešlu kletbu, když ji po kapu volejem rameno. Jo, že vlastně tady úplně vidím, jak má dvě lahvičky oleju, jo, a teď tady ji pomažu rameno, tady ji pomažu práh, aby se jí nedařilo. Tak která z těch dvou jste? Huh? Ta druhá. No jo, no ta druhá totiž, no jo, to se nedivím. Ta tady totiž lozí do nějakého vztahu, že jo, ve kterém nemá co dělat. Se snaží přebrat chlapa, no tak to, aby se nebránila tady holka. No, aby se nebránila, když tady ta chce prostě jako rozvrtat vztah. Tak počkej, tady ti pomažu prostě práh, ať se ti všechno vrátí. Jo. No. Protože tady to skoro vypadá, že se jí to už jako podařilo, jo? Že tady tý se podařilo rozvrtat nějaký vztah, rozvíst někoho, jo? A proto tady je ten boj a je dlouhej, jo? Protože tahle tady to nikdy neodpustí. To by byla přece blbá, aby to odpustila, jo? Že vlastně kolo štěstí se točí pomalu, ale jistě pro všechny. Tohle je malý kolo štěstí a to malý kolo štěstí protočí těmi svými magickými schopnostmi a když jí zkazí náladu, tak aspoň to. Jo, že vlastně jako když jí zkazí náladu, tak aspoň se něco povedlo. No. A když jí rozbolí zub, tak hurá. No, takový energie se tady točí ve výkladu. No, jo. No jo, co k tomu dodat? Spodní karta jaká? Láska. No jo. Hold, nemáte mezi sebou soupeřit a nemáte si přebírat prostě chlapy. No. A je jedno, že ten chlap chtěl.
ten chlap v tom vlastně jako nehraje vůbec žádnou roli. Jo, že vlastně toho se to netýká, ku podivu. I kdyby chtěl být nevěrný, tak ten boj těch dvou žen s tím nemá vůbec co dělat, jako s ním. To je, že právě tahle mi ho přebrala. To znamená, tady už bylo něco předtím. A teď tady máme kartu praktických věcí. Je skutečně praktický jako udržovat tenhle ten nesvár. Je to praktický. A nebo by bylo lepší něco propustit. Nebo by bylo lepší se omluvit a poprosit o odpuštění. Nebo by bylo lepší, co by bylo lepší, praktičtější pro ten vztah. A vrchní? No. No, tak to asi těžko. To je to jajinkářství dokola. No, tak co se dá dělat? Tak to se ještě holky asi nějaký čas budete trápit. No, uvidíme, co v září. Papa. Tak, milí zrozenci v Hadonoši, tedy zrozenci od 5. do 19. prosince, pojďme se podívat, jak vy to tu máte v těch kartách. Já nevím, tady to, co to, ani nevím, na co koukám. Skoro to vypadá, jako když se tady dva už nemilujou, jo. Tadyhle si manžel našel milence, manželka si našla taky někoho, protože už je z toho unavená, co se budu tady vlastně, jako, co si tady budu něco dokazovat. Takže, no, a tadyhle je, jako kdyby někdo starší. A já si říkám, co ho jako čeká, jo? Protože to vypadá, jako když se o někoho stará. A zdá se, že se stará o tyhle dva. Jo, jako že to je maminka starající se o tady ty dva, který jsou úplně na palici jako z jejího pohledu. To co vyvádějí. A ona má pocit, že jí to přivede do hrobu, doslova. A nebo že je to přivede k rozchodu, k rozvodu a jí se konečně uleví. Ona se tady stará jako kdyby o děti a tyhle si tady jako užívají. Jo, že to je taková zvláštní jako rodinná situace. Zvláštní nastavení. Spodní karta, zase trojka. 3-3-3. Jo, je tady prostě manželský trojúhelník. A podle mě je přiživovaný z obou stran, ta žena je prostě jenom vyčerpaná, unavená, takže si někoho najde, jako aby jí dobil baterky a on tady prostě jde za radosti k nějakému muži. No, v každém případě může jim to tak vyhovovat, no. Až teda tý mamince nebo babičce nebo kdo to je, jo, tý to teda moc jako nevyhovuje. No. Tý to moc nevyhovuje. Ten muž tady dlouho čekal na něco. Jako pořád čekal a nedočkal se. Tak nevím proč, jakože proč se nedočkal. A ona pořád, buď trpělivý se mnou, dneska mě bolí hlava. Asi to je takováhle klasika. Jako, dneska mě bolí hlava, teď nemám náladu, teď nemůžu. No tak jako, to si někoho najdu. Ať to není podezřelý, tak to bude chlap. Jakože fakt, takhle, jako jo.
Proč říkám, proč mě bolí hlava? No, protože desítka holí, jsem přetažená, jsem unavená, pořád něco. No, kde by čekal? No, ale ona taky potřebuje zalít jako květinka. No, tak prostě se nikoho najde, že jo? Sodoma Gomora, by řekl farář. V tom, jak se to jmenovalo, slunce seno a něco. No. Nebo Kelišová to možná říkala. Jo, tak takhle. Víc toho tu není. Praktický věci? Možná, že jste se prostě jenom prakticky zařídili, aby to teda bylo jako k žití. No. Možná, že to už je vlastně jakoby praktický. Možná mě se to nepozdává, jako když se na to tady koukám do karet, ale to je můj problém, to není váš problém, že jo? Tak tak. No a já se budu těšit příště. Pa. No a jako poslední tady máme Střelce, zrazen se od 20. prosince do 18. ledna. A uvidíme, co vám vinčujou karty. Tady to je skoro jako buď a nebo. Buď se rozejdeme, nebo budeme spolu. Když se rozejdeme, tak to je proto, že potřebuju změnu a k tomu já dospěju. A jestli zůstaneme spolu, tak se teda budu muset od tebe vnitřně dost odpoutat a budu si muset spoustu věcí jakoby vyčistit. Co tomu předchází? Dominantní mužská energie. Taková energie šikany, jako kdy se moc nestarám o toho druhýho a kdy jako nevím, jak z něčeho vyklouznout. Už mě z toho jako bolí hlava, furt nad něčím přemýšlím. Takový jakoby vystresovaný mužský trochu, jo? Mi to tady připomíná mi to vystresovanýho muže. No, ale tak dobře, no, tak jako to se opravdu můžu rozhodnout, jestli s ním budu nebo ne. Co je praktický? To je otázka. Je praktičtější s ním zůstat? A nebo je praktičtější odejít? Ubírá mi to energii, že je takovej? Furt něco dělá, nemá na mě čas? Když už má čas, tak už je vyřízený. Asi si budu muset vzít papír a tušku a nějak si rozepsat ty plusy a mínusy. A rozhodnout se. A poradit se svým srdcem trošku, že jo? Přece to nebudu vymýšlet. Takže otázka je vlastně, jaká je moje pravda? A podíváme se na vaši pravdu. A... už toho bylo dost, jako. Jako, to já se přece neuženu k smrti, tady kvůli němu. Jako, to je energie uhnání se k smrti. No tak to se může uhnat k smrti i beze mě, on. A já se tím nemusím vůbec trápit. To může být takovej vlastně vztah, jo, když žena má starosti, jako jestli to všechno přežije ten muž. A ten muž... No jo, toho baví pracovat, no. To má jako takový sport. No, takže asi jste dřív měla ráda ambiciozního muže. No, nebo jsi byl ambiciozní muž a měl jsi rád ženu, která na tebe počkala. Takže teď je to prostě otázka jakýchsi priorit. Chcete nějakou změnu? To očividně. Změna je uprostřed. A pozor, tyhle ty dvě karty, to je jako smrt a pohřeb, jo? To spojení mě nedává moc velký klid, takže ubral bych trochu adrenalínu, jako v srpnu. Jo, aby to nebylo, že buď ho zabiju, nebo se zabije, ale aby to bylo, že vlastně něco přirozeně vyhnije, ještě mi chodí.
No. Opatrnost není nikdy na zbyt, to v žádném případě. Asi tak. Víc mi toho tady nechodí. Je tady ještě zajímavá tahle linka, jakože když se mi nedaří v něčem, někde, někdo mě někde nemá rád, tak tam nemusím přece setrvávat, můžu se od toho odpoutat a můžu v klidu odejít. Jenže tady ten muž jako kdyby tu variantu neviděl. A stejně tak žena nevidí tu variantu, že přece nemusí být ve vztahu s tímhle mužem a může z něj v klidu odejít. Teď přece já nemusím mít každý den na něj vztek a nemusím ho chtít každý den praštit ho válečkem. Takže jako je to přece na výběr, mám nějakou možnost, tak se rozhodnu. Možná je čas se rozhodnout. Buď se něco musí zásadního změnit v tom vztahu, a to by asi byl rozchod, anebo se úplně odpoutám od něj a budu vedle něj jenom prostě koexistovat. Tečka. To může přinést potom jakýsi štěstí. No, tak pravili karty pro vás, střelci. Poraďte si s tím, jak umíte. No a já se budu těšit v září. No, uvidíme. Pa, pa.